Tak jak se vůbec zrodilo tvoje angažmá tady ve Slávii? No, asi to se běhlo celý celkem rychle, takže jsme se nějak domluvili s agentem a s panem Bukačem a s trenérama, že tady začnu a jsem za to rád. Ty máš pocity vlastně po třech letech na Spartě se teď tady objevit na Slávii? Tak je pravda, že jsme si tady dělali trošku sraničně ty jiný barvy, jinou červenou nejsem zvyklý, ale nějak si snad zvyknu. Že kluci měli narážky v kabině, jo? A tak něco málo tam bylo, ve vtipu všechno samozřejmě. Jaká by měla být tvoje role v týmu? To zatím nevím, a teďka vlastně jsme se sešli akorát na tréninku a teďka si promluvím asi s trenérama a s vedením a uvidíme co a jak. Sledoval jsi třeba výsledky Slávie nebo první ligy letos zatím? Tak letmo jsem viděl jako nějaký výsledky a čekám, co bude, no.